Dobrý den, já jsem Tereza Netolická a jsem učitelkou na základní škole v Praze. Určitě vás poprosím, abyste pořídili co největší škálu barevných pastelek, které jsou nejlépe trojhrané a budou se dětem dobře držet. Pak je základ mít skvělé nůžky, které musí být bezpečné, ale zároveň musí dobře stříhat, aby ty děti neměly problém něco ustříhnout. A určitě tušku, která bude největší permanenci až do Vánoc. U mladších dětí jsou asi nejlepší pevnější bačkůrky, které dobře drží klembu a jsou větratelné podrážkou, ale starší děti už spíše preferují pantofle. Tempery, vodovky, tuše, zástěrky a všechno, co potřebujeme k tomu, abychom mohli dělat velká výtvarná díla. Do Globusu, protože mi to ušetří spoustu času.